Na závěr všem, který vás tady vidí, to je něco tak strašně úžasného. Pamatujte si jednu věc. Musíme společně mít v sobě víru, že nás a naše děti čeká lepší budoucnost. Ahoj! Budu stručný. Naši dva skvělí odborníci na zdravotní problematiku, paní Alena Dernerová a pan Ondřej Dostál. Dámy a pánové, mám pro vás smutnou zprávu. Jihokorejský prezident Jung Suk-jol těsně porazil Petra Fialu v mezinárodním průzkumu o nejhoršího státníka. Dnes tedy demonstrujeme proti druhému nejhoršímu premiérovi na světě. Dámy a pánové, dobrý den. Zdravím vás všechny, díky, že jste přišli. Super. Vláda pětikoalice se bohužel snaží, aby toto ztracené prvenství pro Petra Fialu získala zpět. Občané zaplatili daně a očekávají od vlády zdraví, mír a prosperitu. Na zdravotnictví jsme odvedli 465 miliard, což je nejvíce v historii republiky. Výsledkem ale je, že ministr Válek nemá základní léky a brzy nebude mít ani doktory. Dámy a pánové, je mi ctí být na pódiu s Alenou Dernerovou, lékařkou a političkou, které nadace Charty 77 udělila cenu Františka Krígla za občanskou statečnost v boji proti zdravotnické korupci. Nyní vám řekne, jak to vidí lékaři. Děkuji. Zdravím vás, lidé, na Václavském náměstí. Je úžasné, že jste v tak velkém počtu dorazili. Je to obdivuhodné. Já vám řeknu jenom několik slov, které jsou momentálně vlastně asi nejčerstvějšími informacemi po tom, co se schválila vlastně novela zákoníku práce, která se týká lékařů a záchranářů. Vězte, že lékaři mají prodlouženou pracovní dobu, a to tak, že pokud přistoupí na zvýšený počet hodin přes času odpracovaných, tak místo roku budou vlastně pracovat 16 měsíců. Myslíte, že takoví lékaři budou schopni dobře ošetřovat vás, pacienty? Nebudou. Budou unavení a stejně tak ještě více asi záchranáři, kterým je navýšeno tak, že místo 12 měsíců vlastně by sloužili nebo měli rok dlouhý 18 měsíců. Mladí lékaři se bouří a nechtějí na toto přistoupit. Proto, když uslyšíte mainstreamem říkané proklamace, že jsou lékaři proti vám, vězte, že to je naprosto naopak. A další věc, která je pro mě ještě zásadnější, je to, že tento zákoník, nebo ta novela zákoníku práce, vlastně ruší v nemocnici 24-hodinovou směnu. Co to pro vás, ale jako pro pacienty, znamená? Znamená to to, že v podstatě se budou lékaři u lůžka střídat po 12 hodinách. Nebude tady kontinuita péči o pacienta. To znamená, že se mohou navršit chyby. I ti, kteří by chtěli sloužit, se uslouží, protože lékařů je málo a museli by v paradoxním případu sloužit všechny soboty a neděle v měsíci. Myslíte, že toto vlastně umožní, aby v České republice jsme měli české lékaře?
Takže to všechno, co budou lékaři dělat, není proti vám, proti pacientům, proti občanům, ale je to proti špatnému zákonu, který omezuje péči o ně, o pacienty, protože pacienti by byli ohroženi, lékaři, kteří by neměli oddech. Děkuji paní senátorce, paní doktorce Aleně Dernerové. Doufal jsem, že mezi nás přijde třeba Petr Fiala nebo pan ministr Válek. Doufal jsem, že budu mít aspoň tolik odvahy, jako měl pan Blažek, když přišel mezi milion chvilek. Doufal jsem, že když měli tolik odvahy, aby zasedali v Kyjevě, tak se nebudou bát přijít pod sochu svatého Václava před svoje vlastní občany. Bohužel se tak nestalo. Možná i proto, že ministr by si zde utrhl ostudu, kdy nezvládl více než za rok zajistit základní léky, například penicilin. Stát nakoupil covidové vakcíny za miliardy, jsou k dispozici všude. Proč nemohl za zlomek této částky nakoupit penicilin pro nemocné děti a rovnoměrně jej rozvést po všech lékárnách v regionech České republiky? Právní překážka tu není, je to jen neschopnost. Pánové, základní léky jsou strategická komodita. Poláci, Rakušané budují vlastní výrobu léčivých látek pro případ krizí. Naše vláda však tohoto za dva roky schopná nebyla. Jen léková krize samotná, kterou vidíme, je důvodem k vládní demisi. To, co mě jako právníka obzvláště trápí, jsou úplatky za operace, úplatky za přednost, které bují dokonce i ve veřejných nemocnicích ministerstva zdravotnictví. Obětí jsou ti, které úplatkáři odsunou až na konec řady a budou muset čekat o to déle. Ministr má právo a povinnost tento nešvar trestat. Nečiní tak. I to je pro mě velmi špatně, i to je důvod k demisi. Jako právník musím říct ještě jednu věc. My na náměstí jsme napadáni, že jsme antisystémoví, ale co je systém? Je snad systémové mít v radě města politiky z kauzy Dozimetr, jako je to v Praze? Je systémové fetovat kokain, jako v Brně? Je systémové, pokud se ředitel IKEMu státní nemocnice podílí na lichvě? Pokud je toto systém z pera pěti koalice, v takovém případě mi nezbývá jako právníkovi, než být protisystémový. Děkuji vám, že jste přišli. Děkuji, že jste přišli a nenechte si namluvit, že kritika vlády je nepřípustná. Právě naopak. Máme svobodu projevu a zatím i svobodu po projevu. Proto si závěrem řekněme, co bude dál. Kdo bude vládnout, to podle ústavy určují volby. Dnešní volební pravidla zvýhodňují koalice. Proto vyhrálo minule Spolu a proto milion hlasů propadnul. Kdo chce uspět v příštích volbách, v evropských volbách, musí získat 5%. Kdo získá 2, 3, 4%, to je za nula bodu, to je k ničemu. Nezíská žádného poslance, vládnout budou Jourové, Lejenové a Rakušanové. To též platí ve všech volbách. Vážení spoluobčané, za covidové krize jsme spolupracovali napříč politickými proudy. Zdravím pana doktora Havrdu od Svobodných u petičního stánku, zdravím doktora Nielsena od Prolibertáte, zdravím pana děkana Ševčíka, který tady prý někde je, je dnes mezi vámi. Zdravíme pana děkana. A samozřejmě,
samozřejmě děkuji mému kolegovi Jindřichu Rejchlovi za jeho práci i za tuto akci. Děkuji. Nyní, pokud se mají poměry zlepšit, pokud vláda má přejít do kompetentních rukou, potřebujeme spojit síly znovu. Ať rozhodnou voliči, ať postoupí nejlepší, odhoďme prosím ega a rozbroje. Ptám se vás, chcete, aby příští volby vyhrálo Spolu a vládlo 8 let? Děkuji vám za odpověď. Chcete, aby opět vaše hlasy propadly? Pokud ne, buďte jednotní a vyzvěte k tomu i své politiky. Děkuji vám, děkuji, že jste přišli. Naschledanou.